Milí přátelé, je tady další díl plzeňských vychloubání. Dnes se ale nebudeme ani tak vychloubat, jako přímo vytahovat. Stojím totiž u sídla firmy Výtahy Voto. A Voto tady bude. Já vám představuji, milí přátelé, obchodní manažery Výtahy Voto této firmy, Petr Hoferek a Petr Suchan. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý den, vítáme vás tady u nás v Plzni na Jateční ulici. Byli jsme srdečně přivítáni a vlastně v jaké firmě? Byli jste přivítáni ve firmě Výtahy Voto. Jedná se o plzeňskou firmu, sídlíme je na Jateční třídě číslo popisné 10 a chtěli bychom vás pozvat a představit vám naši výrobu, naší konstrukci, naší práci a zmínit i to, jaký máme technický zázemí. Zaměstnanců máte kolik? V současné době máme 50 zaměstnanců, všechno to jsou zaměstnanci tady z Plzeňského kraje a jelikož se chceme vychloubat a rádi se budeme vychloubat, takže bychom vám rádi představili naše zaměstnance, jak vzniká vůbec výtah. To znamená, přátelé, že ten výtah tady vzniká, slovo vzniká, že tady je vymyšlen? Přesně tak, je tady vymyšlen, je tady vykonstruován a je připraven přímo na míru tomu danému zákazníkovi a jeho potřebám. Rozumím tomu tak, že plzeňský člověk, plzeňák, zaměstnanec váš, vymyslí výtah, pak ho plzeňák vyrobí a pak v něm plzeňák jezdí. A plzeňák ho ještě namontuje, prosím vás, to je taky důležitý, že máme i svoje montážníky, takže my v současné době disponujeme takovou kapacitou, že jsme schopni výtah jak vymyslet, naprojektovat, vyrobit, tak i namontovat, takže děláme zakázky vyloženě na klíč. Chlapi, vás ta práce baví. Vás ta práce baví, jste i dobrá parta. No, rozhodně. A teď jsme se, přátelé, přesunuli ze sídla firmy Výtahy Voto sem na Doubravku. Tak chlapi, je to řešení se přímo podívat na vámi řešený výtah a vůbec to slovo, řešíte to slovo řešení? Ano, máme ho v logu, to znamená, pro nás je logo vždy máme řešení. Opravdu to platí, protože dokážeme zákazníkovi podle jeho představ vyprojektovat a vybudovat výtah přesně na míru. Ale tady vašemu právě jednomu takovému zákazníkovi výtah ujel. Tak pro něj řešení jsou schody v tuhle chvíli. Bohužel asi ano, ale kdo se počká, ten se dočká, takže myslím, že pánovi už výtah přijíždí, takže může v klidu nastoupit a odjet do horního patra. Takže i tato pohádka dobře pokračuje, ale já se zeptám na další realizace, než si popovídáme o tomto výtahu. Ano, děláme výtahy do rodinných domků, děláme výtahy svým způsobem tak, jak si zákazník přeje, to znamená, umíme výtah do trojúhelníku, umíme výtah bočně průchozí. Já trošku na to navážu na kolegu, umíme udělat třeba výtah, který má kulatou kabinku, který má zaoblený stěny. Vždycky je snaha taková, aby ta kabinka byla co největší, to znamená, když máte nějakou atypicky rozměrově řešenou šachtu, tak se do toho snažíme vměstnat co největší možnou kabinku. To znamená, že vaši projektanti v podstatě jsou i výtvarníci. Přesně tak. Snažíme se zákazníkovi nejenom ten výtah vyrobit, ale snažíme se mu strašně poradit. To znamená, i mu připravíme návrh, jak by ten výtah měl vypadat, konzultujeme to s ním a pak mu vyjde projektová dokumentace. Když je zákazník spokojen, řešíme barvy, řešíme, jestli to bude prosklené a řešíme různé detaily a pak to jde všechno do výroby. Každá zakázka je tedy vlastně úplně individuální, každá je nový příběh, je to tak? Přesně tak. Každá zakázka je vlastně originál. To znamená, že když si řekne, když to přeženu, když si řekne, že výtah bude s fialovými puntíkama, tak prostě takový bude, protože to je přání zákazníka. Jaká přání byla v tomto případě tady na Doubravce, v tomto obchodním centru? Tak tady bylo přání, aby výtah splynul s okolím. To znamená, že tady jsou všude prosklené výlohy, takže výtah měl být koncipován, aby byla prosklená šachta, aby byl výtah prosklen, aby samozřejmě vyhovoval požadavkům pro invalidy. Já bych ještě zdůraznil kolegu v tom slovu pro invalidy. To znamená, díky tomu výtahu se podařilo skloubit bezbariérový přístup vlastně od garáží až po horní patra, kde jsou další obchody. No a teď, když tady tak stojíte, lidé jezdí nahoru, bohužel někdy dolů, ale život je takový, jednou si dole, jednou nahoře. Tak jaké máte pocity, když vidíte už v praxi takový výtah zaběhnutý?
Tak já z toho mám pocit velice dobrý. Strašně máme rádi, když jsou zákazníci spokojení, když se můžou spolehnout nejenom na naši realizaci, ale samozřejmě i na náš servis. A věřím, že díky spokojeným zákazníkům naše společnost Výtahy Voto vždycky půjde jenom směrem nahoru. Tak přátelé, tento výtah je nový výtah. Na novém místě, dá se říct, ale určitě víme, že existuje mnoho domů, kde jsou výtahy desítky let. A to také umíte tam pomoci, kde třeba už uvažují o tom, že by s příchodem nového tisíciletí měl přijít i nový výtah? Samozřejmě. Troufnu si říct, že to je velká část naší produkce, kde se snažíme dělat výtahy do stávajících domů a rekonstruovat vlastně staré výtahy. Ono, slovo rekonstrukce není úplně to pravý ořechový, vždycky je to dodávka nového výtahu, ale jak zase se budu opakovat, vždycky se snažíme víc maximálně stříct tomu zákazníkovi. A tak přátelé, teď si souhlasíte, chlapi, přetáhneme natáčení k výtahům třeba do panelových domů. A teď jsme na takovém tom klasickém sídlišti, v tomto případě Plzeň Lochotin. Za mnou je ten klasický starý výtah, který všichni dobře známe. Takových výtahů je hodně, mnoha desetiletí sloužily spolehlivě a dobře, ale co dál s nimi? Ano, přesně, musím potvrdit, jak říkáte, výtahy tady sloužily velice dobře a velice dlouho, ale protože potřebujete už, aby vaše děti a všichni jste jezdili v bezpečném výtahu, tak proto je třeba ten výtah vyměnit za nový. Souhlasím s kolegou, samozřejmě bezpečnost na prvním místě. Dále je důležité říci, že dojde ke zvýšení komfortu a ke zvětšení kabiny a snížení hluku. No a k tomu ještě jedna výhoda do konce roku. Ano, do konce roku vám nabízíme k novému výtahu 50 000 slevu na výtah a roční servis zdarma. Takže vy se můžete chlubit a zákazníci se mohou vytahovat, že ušetřili. Dobrý den, Plzeňák Richard. Dobrý den. Přesný jméno? Monika. Milá Moniko, můžete se pochlubit tím, jak se vám teď tady žije, když tady máte nový výtah? Je to změna? Je to změna, je to spokojenost a je to rychlo. Nad vámi je strojovna. Takže ticho. Je opravdu ticho? Jo, je. Poslední patro, takže jako v nebi teď. No, tak nějak, dalo by se říct. A prostor v tom výtahu? Tak je určitě větší, prostornější, takže vyjde se tam jako čárek, tak mraky věcí s nákupem. Já jsem spokojená. Dveře nemusíte otevírat, co teď s těma rukama děláte? Nosím jen tašky. Tedy naprosto spokojená? Jo, určitě. A o to jde, když je tady výtah o to? No, určitě. Mějte se hezky. Vy taky, nashledanou. No. Slyšeli jste to, pánové, no jak se poslouchá taková chvála? No musím říct, že se to poslouchá moc dobře. A jak se poslouchají třeba takové telefonní hovory přímo z vašeho výtahu? Nedej Bůh, když někdo v něm uvízne u vaší operátorky. Když se něco takového stane, tak samozřejmě okamžitě po dvou vteřinách se dovoláte k nám na centrální pult, kde vám operátorka ráda pomůže a pošle vám servisního technika. A samozřejmě, vy jste nějak to máte monitorované? Jo. Samozřejmě, provádí se takzvaný monitoring, ten výtah si jednou za dva dny k nám volá a zkouší se, jestli je všechno v pořádku. Prostě všechno je na té nejmodernější možné úrovni, ale přátelé, kolem toho výtahu stále je dokola to staré původní schodiště, které napovídá to, že výtah je prostě v tom normálním životě normální součástí. No a teď na výtahy zapomeneme, vy jste Plzeňáci, jste plzeňská firma a určitě jste hrdí nejenom na tuto firmu, ale i na něco jiného v Plzni. Já musím říct, že v Plzni se mi jako moc líbí fotbalový tým. A mně se líbí hokejový Indiáni a plzeňský pivo. A mně se líbí vaše operátorky. Tak přátelé, to byl další díl plzeňských vychloubání, nebo to jsem neměl říct? Já myslím, že jsem to měl říct. Určitě, když vytahovat, tak pořádně. Souhlas.